Děti ze základních škol Rokytno a Bíšť se vzdělávali přímo v lese. Spolu s dalšími živými organismy a vodními plochami vytváří lesy jedny z nejpozoruhodnějších a nejsložitějších ekosystémů naší planety. Aby školáci mohli les více poznat a porozumět mu, sešli se v úterý 24. září v městských lesích Hradec Králové na akci nazvané Do lesa s lesníkem. Tu každoročně pořádá po celé republice nadace Dřevo pro život. Jsme rádi, že nadace tady ty akce Do lesa s lesníkem uskutečňuje, protože považujeme za důležité, aby se i mladá generace dozvěděla o tom, jak funguje les, že v něm pracují lesníci, že les neroste sám od sebe, ale že se o něj někdo stará a dřevo vlastně má v našem životě takové výsadní postavení jako obnovitelná surovina a aby děti právě věděli, že prostě někdo se o ten les starat musí a že lesník to s lesy myslí dobře, nedělá tam něco, co lesu jako škodí, ale jeho práce je prostě důležitá, abychom zachovali lesy i pro další generace. Po slavnostním troubení a přivítání byli žákům představeni hosté a lesní pedagogové. Ty děti se známily s organizací celé akce a rozdělili je do menších skupin. Během dopoledne tak všichni postupně navštívili 6 zajímavých stanovišť. Těmi byly seminářství a zalesňování, výchova mladých porostů a vyznačování těžeb v probírkových porostech, koloběh vody v přírodě, technika měření stromů a těžební činnost a přibližování. Speciální stanoviště si pro děti připravila firma Petrov. Připravili jsme si pro děti kreativní dílnu, kde se mohli seznámit s různými druhy dřev. A účastníme se této akce, protože jsme výrobce klavíru a pianin a dřevo používáme při výrobě našich nástrojů. Každý zde navíc dostal na památku klavírové kladívko. Všechny děti si lesní školu hrou užili. Náš výlet se nám mega líbil a našli jsme houby a našli jsme hodně hůb. Líbilo se mi to tady a asi mě nejvíc zaujalo, jak jsme tam řezali dřevo. S tím klavírem. Co jste tam dělali? Koukali jsme se a pak jaký dřevo dělá jaký zvuk. Asi je lepší to být tady, protože ve škole je to víc nudnější. Nejvíc se mi líbilo, jak jsme měřili ty stromečky. Líbilo se mi tady, bylo to tady moc hezký a takže jsem se o to o lese strašně moc naučila. A nadšení ze vzdělávacího projektu byly i pedagogové z přítomných škol. Akce Do lesa s lesníkem byla úžasná, protože děti si prakticky vyzkoušely spoustu činností, seznámili se s novinkami a bylo to fajn, protože to vlastně všechno viděli naživo, než jenom v lavici. A hodí se to k učivu, takže určitě to byl velmi prospěšný den. Výborná akce, moc se nám to líbilo, děti se dozvěděli spoustu zajímavých věcí, bylo to perfektně promyšlený. Interaktivní program Do lesa s lesníkem byl navržen tak, aby školáci poznali, že les vyžaduje odbornou celoroční péči, kterou zajišťují lesníci. Díky tomuto poznání a také osobnímu prožitku získali děti hlubší vztah a respekt nejen k lesu samotnému, ale i k práci lidí, kteří se o něj starají. My jsme rádi, že se takovéhle akce u nás konají, protože nám to umožňuje dětem ukázat tu práci toho lesníka jako odbornou činnost. A je to vlastně užitečné i proto, aby se děti naučili vážit si práce, která se v tom lese dělá.